Vítejte u dnešního videa. V dnešním videu bude příprava tý nejdůležitější vánoční dekorace a to je... A to je stromeček vánoční. A mami, řekni, co jsme letos zkusili. No my jsme právě letos si řekli, že zkusíme bílej, protože já jsem vždycky jako od malička chtěla živý stromy. Živej strom na Vánoce, živej strom. Do toho okamžiku, než Charlie dostala svůj rozum a ona je taková, jako hrozně miluje zvířata, zachraňuje prostě každýho mravence a když trošku povyrostla, tak ty živý stromy jak vadly, každý den během Vánoc byly víc a víc ty větve dolů, sklouzávaly z nich ozdoby, tak ona plakala, že ten strom umírá a že vlastně ničíme přírodu a ničíme stromy. Takže jsme si řekli, že teda dáme umělej. A minulý rok jsme poprvé v životě měli umělej strom, byl hezký. A letos Amy vymyslela, že by vlastně byl hezký bílej. Aha. Takže jdeme zkusit bílej. Tohle to nám vydrží na několik let a ještě k tomu koupíme světýlka bílý, hezký, aby to ladilo. To jsme viděli na TikToku. Agina přišla pomoct zase, že jo? Ano, Agina právě přišla pomoct, protože jí se líbí, když je takhle nahoře a my tenhle strom dáme takhle do obýváku, do toho hlavního vikýře. Minulý rok jsme dali poprvé i dojídelný strom a taky teda uměli, aby Charlie byla happy. A je taky krásný, takže na to se těšíme. Takže vlastně budeme mít dneska budeme mít vlastně dva stromy. Ano, takže dneska to všechno rozbalíme, dáme tam světýlka a zítra, ale vy to uvidíte všechno v jednom videu, to budeme zdobit se všema. Takže tak. Ano, Agino, taky nám tak? Pomůžeš. Aginka už tady zjišťuje, co je tady novýho. To tady ještě neviděla, tuhle krabici, že jo? Unboxing stromu v podání Amy. Tak musíme zjistit, jak to patří teďka. Každopádně jsou tady nějaký písmenka, takže to bude asi A, B, C, D. A tohle bude vršek, takže to bude Dčko, takhle. Hele, tam je ještě ten Olaf. A to jo. Vypadá úplně jako, že to je jeho strom. Přesně. Tak to jdeme vyndat všechno. Rozhodli jsme se, že to budeme stavit od zhora, protože minule jsme to začali stavit od spoda a pak jsme nedošáhli už tam dát ten nejvyšší kus. Takže Tomáš už dává dohromady tohleto Cčko, viď? Jo, a do toho dáme Cčko. Ten první díl, co jste viděli před chvilkou, který na, leží tady. Na to dáme Dčko a probujíme. První sestavení. Tak teďka máme takovýhle mini stromeček. To jsou teprve dvě. To jsou teprve dvě. Tak jdem na třetí. Jdem na třetí. Bčko. Takže bereme část B. Takhle. A do tý dáme tady ten stromeček. Teď jsi to rozdělala. Tak počkej. Ten teda do sebe. To tam někde dá. Tady totiž jsme zjistili, že to má asi na každém konci tohle, aby si to mohl člověk udělat jak vysoký chce, kdyby to chtěl někdo jenom ze tří. Takhle teď by to mělo jít. Je to tak? Je to tam. Už je to větší než já. Tak. Bang, bang, bang. Bang, bang, a final step tam hodím já. Tada. A je postaveno. Či se ten strom musí nějak vytvarovat, protože ty větve jsou jakoby takhle zmáčknutý, takže je můžeme takhle rozevřít. A pak to bude. Co děláš tady teďka? Tady upravuju strom náš. Sedla jsi takhle k tomu tady? Rozkvětuju. Ano, aby byl designovější, že jo? Mhm. Jde ti to. Děkuji. A tady jsme říkali, že máš k tomu toho Olafa ještě. No, to mi dělá společnost. Přesně. Jak se říkalo už na začátku videa, tak je potřeba úplně bílý světýlka na ten strom, aby to jako vyniklo, jak je prostě bílej. Takže Amy s mamkou tam sjedou. Jo, my pojedeme pro světýlka, pro kobereček takhle dolů, pod ten strom a ještě nakoupit nějaký věcičky, takže tak. A já jedu hlídat Buddyho domů, takže to nechám na holkách, tak to pokupte dobře. Love you. Tak první stop, tada! Ten s tou červenou židlí. Dámy a pánové, tak jsme něco našli. Máme deky pod strom. Jsou krásný chlupaťoučky. Jsou úplně boží a ještě máme. A povlečení na polštářky, který naházíme k tomu. Takovýhle chlupaťoučky, to vám pak ukážeme. Mamka našla ještě a tohle. A ještě jsme našli tohle přesto. To je taková jakoby umělá kůže. Tohle to sice nemá co dělat s vánočním stromečkem, ale ještě jsme našli takovouhle rohošku domů. Dáme takhle jednu velkou a přesto dáme tuhle tu menší a to je vánoční, takže mami, ukaž, co si našla. To taky nemá sice se stromem nic společného, ale s Vánocema jo. Ale je krásný ten věnec a my máme nový dveře, takže... Tady mají úplně vánoční oddělení, ale tady je jako úplně mega Vánoce, jo. Tady mají i taková světýlka tady. A je to úplně krásný. A ukaž, maminka zase něco našla. Já kytky zase. Kytky na stůl. Ale koukni na ty růže. Už to je krásný. Maminka je prostě úplně vánoční skřítek. Já už vím, po kom to mám. Koukejte na to, jo. To
takovýhle třpitivý prostě tašky ještě. A tady je na klik. Ano, nutcracker. Veď máme skříteček. Ano, ano. Ještě bereme tyhle ty mašličky na stromeček. Dopadli jsme tak. Ano, že dobře tyhle... jsme to nakoupili. Dobře jsme to nakoupili. Tyhle všechny tři tašky jsou úplně plný, jsou úplně obrovský. Ještě máme tenhle ten věnec, komu ten už se nám ani nevešel do tašky. Takže my dvě, dámy a pánové, jsme podle mě ty největší vánoční skřítky, že jo? Ano. My máme odměnu za všechno nakupování pauzičku. Hezky jsme si zašli, přesně tak, nakupovací pauzička, zašli jsme si takhle na kafičko perničkový latte, vánoční a ještě takhle croissantíky. Takže tak, něco na dietku, ano. Už jsme doma, tady máme všechny tyhle ty tašky. Dády koupil takhle úžasný světýlka, nikde jsme je nemohli sehnat a Dády je našel, takže ty máme na stromeček už. A tady jdeme teďka pověsit s Dánem tenhle ten věnec na dveře. Wow, wow, wow. Tak věnec je pověšen. Tady, hodně dobře ty. Tak, dámy a pánové, máme tam daný světýlka. Vypadá to takhle úplně nádherně. Vůbec nešlo takovýhle světýlka sehnat, protože jsme chtěli s tím bílým světlem, ale ne žlutým a ještě průhledný, aby tam nebyl ten černý provázek. My jsme to s mamkou celý den hledali a vůbec jsme nenašli žádný takovýhle světýlka, takže to nakonec koupil Dády. Kde jsi to koupil? Baumaxu to koupil, takže máme takovýhle krásný bílý světýlka. Takže už je to ready na zítra na zdobení, přes tohle už půjdou jenom ozdoby. Líbí se ti to, mami? Ano! Jo, je to fakt boží, máme z toho všichni radost. A zítra zdobíme. Tak už je druhý den večer. Takže pojďte si pustit prostřih toho, jak se bude zdobit celý stromeček. Už jsou tady úplně všichni, tak a jdeme všichni na to. A všichni jdeme zdobit stromeček, tak se na to pojďte podívat. Let's go! Tady teďka rozbala tyhle ty svoje a ty má... Ty jsou po mně, když jsem byla malá ještě. Jo. Ty jsem věšela na stromeček, když jsem byla úplně malá. Malý bobeček. Malý bobek. 50 let starý ozdoby. Koukejte na to. To je tak roztomilý. A furt je máš, viď? Furt je mám, že je tam pověsí. Pípák. Čáli, co jsi tam pověsila do toho tenárka? Tango, teď tady je Pascal. Ukáž? On tam, on ho i drží. No právě. A jo. Tak dva chamíky tam máš teď. A to tam necháš? OK. Aby chamík to taky měl hezký, že? No jasně. Teď je na řadě strom číslo 2. 2. Jdeme na to. Tak tenhle ten stromeček už je hotovej. Víď, mami. Hotovo. Oba stromky a jsou nádherné. Oba stromky, ještě vám ukážu ten druhej, ale tenhle má plný kouzlo. Je úplně krásný, ty mašličky tam prostě... Dokonalý, ten se nám hodně povedl, viď, mami? Ano, mně se líbí hodně. Tada! Máme ozdobený, je to úplně nádherný, všechno bylo to úplně krásný den, vlastně dva dny.
Přesně. Promiň, řekni to. Ne, v pohodě, já jsem chtěl ukázat na to, jak to je úplně americký strom a jak to sem úplně designově zapadne. Prostě je skvěle to, jste to udělali. Je to úplně dokonalý, no ty jsi nám pomáhal. Takže děkujeme, že jste koukali na dnešní video. Nezapomeňte dát odběr, like a zvoneček, ať nepromeškáte všechny další daily vlogisky, nebo... Vlogmasy, daily vlogmasy, nevím, jak to ještě nazveme vlastně. Přesně tak. Takže nezapomeňte dát zvoneček a děkujeme, že jste to dokoukali až sem a těšíme se na vás u dalšího videa zítra. Cože zítra, přesně tak, tak zatím, čau.